Člověk pozoruje jeskyní malby svých předků a chce znát jejich smysl. Když stojí před obrazy, vidí je stejnýma očima jako dávný umělec. Ale přesto nás dělí tisíce let. Něco z toho dávného člověka nás zůstalo a my to nacházíme. Pravěká osada Křivolík byla založena v roce 2007 z občanského sdružení Bakrie, kteří se zabývají historií a archeologií. Převážná část členů sdružení pochází z Pardubického kraje. Naším cílem je prezentovat a popularizovat pravěké dějiny naší země. Pravěké dějiny tvoří 99% dějin lidstva. I přes délku tohoto období je povědomí o pravěku velice mizivé. Přitom pravěké dějiny jsou nesporně důležité pochopení následujících dějů a vývoje k směrem dnešním dnům. O historii můžeme mluvit, pokud existují písemné zmínky. Před tímto obdobím probíhala prehistorie. Prehistorie neboli pravěk lidského rodu je velice dlouhé období pouze na úsek, který je již přímo spojen s dějinami našich přímých předků. Zabýváme se životem a technologiemi lovců, prvních zemědělců, tavičů kovů, doby bronzové a etik, která dokážeme pojmenovat. Jsou to Keltové, Germáni a Slované. V rámci časové osy se pohybujeme tedy mezi lety 36 000 let před naším letopočtem až 9 000 let našeho letopočtu. Naším pilotním projektem je výstavba pravěké osady Křivolí, neboli Muzeum živé v přírodě, experimentální archeologického centra. Dlouhodobým záměrem je i postupný návrat původního lesního porostu do okolí osady. Přírodní prostředí i vzhled krajiny se v průběhu tisíciletí měnil. Na její proměně se podílelo velice faktorů, ale jedním z nich byl právě člověk.